Ivano, je to poprvé, co jste dostala nabídku zúčastnit se Stardance? Ano, úplně poprvé jsem dostala nabídku zúčastnit se Stardance. A rozmýšlela jste si to nějak, nebo jste na to kývla hned? Já měl úplně jasno, já jsem rovnou řekla, že ne. Že mě měli volat před 10 nebo 15 lety, že už je to pozdě, že už jsem v jiný věkový kategorii. A takže jsem řekla, že ne, pak jsem řekla doma, že jsem dostala za nabídku, že se úplně zbláznili. A ta dramaturgině, paní Kapůnová, řekla, že nic, že ještě zavolá, že ať se to nechám všechno rozmyslet. A říkám, že mám úplně jasno, že to je v pořádku. Ale ona byla vytrvala a opravdu mi potom za 14 dnů zavolala a to už jsem měla po tady těch nalejvárnách doma, že to musím a tak. Tak jsem pak řekla, tak jo, a jsem říkala, a pochopila jsem, že tam jdu za kategorii trávníček, takže doufám, že vydržím víc než jedno kolo. Takže kluci doma zahlásili, že prostě chceme vás vidět. Že to musí. No. No a jak vlastně na tom s tancem vůbec jako jste? Tančíte pravidelně nebo jako nějaký plesový sezóny a tak? Tak já vím, že jsou plesové sezóny od kamarády, který zpívají na plesech, to je tak jediný. A já netančím, když tak tančím třeba v divadle, když tam je potřeba nějaký tanec, ale tančit, to je silný slovo. No a asi před 3 lety jsem dostala nabídku tančit v takovým projektu Roztančené divadlo. Tak jsem si říkala, fajn, tak to mi asi půjde. No tak byla jsem překvapená, že mi to vůbec nešlo, jak jsem si myslela, že by mi to mělo jít. Takže doufám, že se naučím zase o něco víc, než jenom tam. No a jak se vůbec udržujete v kondici? Vypadáte pořád perfektně, tak jestli budete jako nějak na sobě pracovat ještě předtím, než přijdou ty tréninky hlavní? No tak já dělám průběžně, dělám jogu, pilates, když můžu. Nevím, co bych ještě k tomu měla dělat, že bych chodila sama si tančit někam v botech na podpacích, to asi ne. Tak já musím počkat na toho partnera, to musím počkat. No a už víte, kdo vám byl přidělen? To se dozvím v červnu, když se budou točit ty medailonky. No ale předpokládám... Máte tušení? No tak mám tušení s ohledem na svou výšku, že bych měla dostat někoho z vyšších tanečníků, čímž se nám to zúžuje ten výběr. Jsou tam 2 kusy a jeden možná bude ještě trošku větší a protože Iva Kubelková je velká jako já, když je na podpacích, čili dostane počítám toho menšího a já toho vyššího. Takže vlastně jste to vzala pěkně vylučovací metodou. Přesně tak jsem to udělala. Ale jestli to tak je, se potvrdí vlastně až v červnu, když se točí ty medailony. No a jak se vám to vůbec bude dařit kloubit s prací? Přece jenom ty tréninky, bude to hodně jako časově náročný. Musela jste si proto opravdu vyhradit nějaký jako čas, kdy se budete věnovat jenom tomu? To jsem udělala, ano. Z práce jsem řekla, že nemůžu. 24 na podzim nemůžu dělat nic.